Strana 22, cvičení 4: Přečteme si zadání, převeďte jednotky. Když si prohlížím tohle cvičení, tak si říkám, že takovéhle cvičení podobné už, jste na, už jsme na této stránce měli, jen tam byly jednotky délky, a tady jsou jednotky hmotností. A když se dívám zde, tak pozor: 36 dekagramů v Čechách se většinou používá dkg tohle je mezinárodní jednotka, takže tohle to je to samé, dekagramy. Tak, no ale my k tomu jako v tom předešlém cvičení použijeme tu tabulku převodu, kde jsou ty předpony. Tak, 36 dekagramů jsme tady a máme převádět na gramy, což je základní jednotka. Jdeme Doleva, čili to uh, gramy jsou menší, bude jich desetkrát více, takže to bude 360 gramů. 32 kg. Tak, kde pak jsme tady? A máme převádět zase na gramy. Aha, to už je větší skok takže 10 krát, krát 10, 100 krát, 1000 krát, takže těch je 32 tisíc gramů. Gramy jsou menší, bude jich víc. Tak zase to trošku promažeme, protože tady vidím, že zase dekagramy 300, ale převádím na kilo Kilogramy, takže je to větší jednotka, bude jich méně a bude jich méně desetkrát, stokrát. Dvě nuly pryč. 3 kilogramy. Tak, teď jsem ukázal, jak se s tím pracuje. Pokud chceme převádět jednotky hmotností, no a vy si přerušte na chvíli video a zkuste dodělat to B. A No, to nebyla úplně žádná sranda, že jo? Takže 3 gramy jsme tady a převádíme na miligramy. Takže 10 krát, 100 krát, 1000 krát menší jednotka, bude jich 1000 krát víc. 3000 miligramů. Dekagramy. 6 ale taky na miligramy. takže tohle to bylo tisíckrát krát a je ještě 10krát víc, takže 10 tisíckrát krát víc, takže to jsou čtyři nuly k tomu. 60 tisíc miligramů. No, ale tady 76 kilogramů až na miligramy. 10, 100, tisíc, deset tisíc, sto tisíc, milion. Takže 76 milionů miligramů. Ono se to dá ještě zjistit jednoduše. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, nula. A to jsou miliony. Tak, smažeme a podíváme se na řešení. Tak tohle, ale tady jsem zvědav. Jo, máme to dobře. Já si myslím, že bez té tabulky těch převodů s těmi předponami by se to zvládalo hodně těžce.